stepping out of the shadow in my room, caught between cowboy clouds and misty moon. Silver dress, sparkle eyes, crystal blue. I was lost to the menace of the mind, sucker punched by love most of my life. Told myself I would always toe the line. Tripped on love and fell, you shook me up. Já i můj brácha Honza jsme byli od malička soupeři. Každý den jsme se předháněli v tom, kdo je lepší, kdo toho udělá víc, kdo má koho víc rád, a soupeři jsme taky takzvaně o lásku rodičů. Jednou jsem vyhrála já, jednou zase brácha. Dneska jsem ti nechal ale vyhrát, dneska si vyhrál ty. Tímhle ale nekončím, pozor na to. Ještě před námi je boj o to, kdo udělá mamku s taťkou, babičku s dědečkem. Life can switch from light to dark. Loving you, that's the easy part. I can do this with all. Den D, ženich vrtal do zdi a trefil, jak jinak, trubky s vodou. A tak se rozhodli jet do Prahy pro něco, čím by to opravili. Už byl čas večeře, a tak se cestou zpět zastavili pro kebab, který si občas kupovali, když ještě bydleli na kolejích na Strahově. Jeli si ho sníst na parkoviště přímo u kolejí, kde prožili velkou část jejich vztahu. Když dorazili domů, začala oprava potrubí. Nevěsta musela do sklepa vypnout vodu, nahoru pomoct utěsnit trubku, zase dolů zapnout, za to neteče, a zase nahoru. Ženich ji poté ještě jednou poslal do sklepa, aby vypnula vodu s tím, že to chce ještě zkontrolovat. No brblala, protože viděla, že je to už všechno v pořádku, a tak nechápala, proč musí znova dolů. Když jí pak zavolal a ona vyšla ze sklepa, klečel tam a říkal, že doufá, že na tento den opravdu nikdy nezapomene, a jestli si ho vezme.